Já vás srdečně zdravím, tady je Rajniš a vítám vás u hedvábné mapy a vítám všechny stávající odběratele, i ty nové a také ty, kteří právě teď na tohle video klikli zcela náhodou. Já si tady vyberu hrací figurku, abychom mohli hrát tuto věšteckou hru. Vybral jsem červenou, červená se dotýká vlastně oblasti financí nebo také vůle k životu. Číslo 14. Možná ta věžba bude důležitá pro zrozence 14. dne v měsíci, je už jedno kterého měsíce. A ještě si tady vezmu jednu kostku navíc a budeme se moct do toho pustit. Já si tady jenom obrátím papírek, nebo obrátím. Podíváme se na tři záležitosti. Tři záležitosti, které potřebujeme nějakým způsobem dořešit. Já vnímám tu hedvábnou mapu jako ohlédnutí zpátky za tím, co bylo, takové poděkování, ale pro dnešek to nechám volně, ať hedvábná mapa ukáže na nějakou oblast, kterou potřebujeme dořešit, doladit, dočistit. Možná jste si udělali kafíčko jako já. Já už to nebudu zdržovat, jdu hodit kostkami a spočítáme si všechny hody. Já rovnou předházím všechny. Poslední. Tak. No a teď už odpočítám. I když celou dobu mi tady chybí ten můj krystal, ale kde já ho mám tady? Krystal, který nám zastupuje energii Merlina. Sice jsem začal už házet, ale myslel jsem na něj celou dobu, tak ho tam takhle umístím. Tak, a jdeme na to. 16 byl první hod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 a druhý hod byl 26. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Odhánění v poli v cestě vnitřní pravdy. Takže já si najdu vnitřní pravdu. A přečteme si pole odhánění. Jsi nespokojený a máš tendenci proti všemu bojovat. A s lidmi radši nepřicházíš do styku, jen abys nemusel být přívětivý. Je čas duchovní očisty. Nechej odejít pocity viny, uvolni se, vždyť je po bitvě. Není s kým bojovat. Přijmi vše, jak je, a pak jdi za tím, co chceš. A musím říct, že zrovna tohleto pole v cestě vnitřní pravdy se mě hodně pojí s věžbou z knihy v bookshelfu. Že tam jsme měli dvě kouzelná slova nothing a later, nic a později. A to bylo vlastně, já jsem neměl to správné slovo, abych to pojmenoval, ale vlastně šlo o odhánění, že vlastně toho druhého odháním. I když vlastně mě přitahuje. A tady nám se to rozšiřuje. Jsi nespokojený a máš tendenci proti všemu bojovat. S lidmi radši nepřicházíš do styku, jen abys nemusel být přívětivý. Je čas duchovní očisty. Nechej odejít pocity viny, uvolni se, vždyť je po bitvě. Není s kým bojovat. Přijmi vše, jak je, a pak jdi za tím, co chceš. A
ještě mi chodí, když to čtu, že se to hodně týká měsíce říjnu. Že v tom měsíci říjnu budeme hodně bojovat s druhými lidmi, ale je vidět, že to vychází z naší nespokojenosti, takže bude potřeba udělat duchovní očistu. A tady máme řečeno, nechej odejít pocity viny. A o nic víc vlastně nejde, že já je musím jenom nechat odejít. Já si to musím vnitřně dovolit. Je to jako, že se naladím na tu pravdu, že nechávám odejít své pocity viny. A může se tak stát během pár vteřin, několika vteřin, během jednoho výdechu. A může to být pryč. Pak vlastně můžu přijmout celou tu skutečnost takovou, jaká je. No, kam nás to ale posune dál? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, tělo a 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, odpoutej se. Takže v cestě těla máme informaci o odpoutání. Vezmi tělu veškeré povinnosti, které mělo. Tělo se chce odpoutat od toho, co je. Nechce cvičit, nechce skákat, nechce běhat, nechce létat, nechce tančit, nechce vůbec nic. Toto je jasná zpráva, že se chce odpoutat od toho, co bylo, aby mohlo dělat, co dělat ve skutečnosti chce. Je vidět, že máte nějaký plán. Plán se svým tělem. Co byste s ním měli udělat? Jak byste ho měli zpevnit? Jak byste ho měli zohýbat? Ale to tělo očividně chce něco zcela jiného. A může se to projevovat skrze bolesti. Jo, začne vás bolet nějaký sval, který vás do té doby nebolel, znemožní vám to cvičit nebo znemožní vám to tančit. Ale vlastně tělo chce, abyste pustili celý ten koncept toho, co bylo doteď. A nechali to tělo samo, aby objevilo, jakým způsobem se chce projevit. Až mi to tady chodí jako k hranici zneužívání toho těla, jako kdyby to tělo chtělo větší uvolnění, větší nic nedělání, větší uvolnění. Ale tam pak hraje roli jako naše ego. Jo, k čemu chceme to naše tělo vybojovat, vybičovat. No a možná to vybojovat neříkám náhodou vzhledem k tomu předchozímu poselství. Že vlastně to odhánění může být také jako ve vztahu ke svému tělu, že můžu svoje tělo odhánět tím, že s ním bojuji. Jasně s ním nekomunikuju. Nedoptávám se ho. Jo, možná bych chtělo dát tělu nějakou masáž, aby si odpočalo a možná masáž u někoho, kdo vám vysvětlí, co vám to tělo chce říct, co vám to tělo chce sdělit. Tak třetí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A jsme znovu o vnitřní pravdy. A 19, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Snaha. Tak si to přečteme. Potřebuješ cítit sounáležitost, chceš najít svou rodinu, chceš žít podle svého přání, jenže ti brání hrdost, ješitnost, zdrženlivost a potlačování. Musíš se teď snažit pomocí afirmací změnit svůj život. Ráno, v poledne, večer, kdykoliv se přistihneš v negativní energii, převrati v pozitivní a nahlas vyslov nové stanovisko. A máme to tady vlastně poblíž toho odhánění, že to odhánění nám řeklo, že jsme nespokojení. A přesto, že jsme nespokojení a máme tendenci vůči všemu bojovat, tak toužíme po nějaké sounáležitosti, ale vlastně nám brání
hrdost, ješitnost, zdrženlivost. A teď je prostě čas na tom vědomě zapracovat. Protože vlastně ta hedvábná mapa říká, ale ty sám si stojíš v cestě. Ty sám si stojíš v cestě ke spokojené rodině a ke spokojenému tělu. No tak budu doufat, že se vám podaří tu cestu uvolnit. No a budu se těšit příště. Ahoj.